No jistě. No tak. Kdyby jsem se zapojil do hry, tam chýba? Teď jsem řekl já. Tak uděláme nějaký pomalejší průlet, ne, tady. Tímhle tím směrem jak chceš. Ale jeden průlet mám super. Musím se pochválit. Jsem ti trošku zavazil, že? No, v pořádku. Zastavím do tebe možná, nebo spíš tady na tu stranu. Kde jsi? Mě zajímalo, kde je to druhé, jo, to je tam vzadu. Točím tebe, že jo? To je zvuk. Ty vole. Zkusím dělat teď vždycky průlet. Ty vole, to je zvuk. A tam musíme vrtulu jak blázen. No tak to ty že? To jo, jako. Ale ty otačky. On má v tom stejný motor jak já, ale o ty 2 palce větší vrtulí. Myslíš, že to dělá takový zvuk? Jo. Snažím tím pomalovaným na tuhle stranu trošku. No ale to končí ta baterka. Už to chcípá. Tak jeden nízký průlet. To bude přistání, bratře. A jednou přistání už máme na video, že? Jo. Pěkný video a zkus fotit přistání. Ale tentokrát
Počkej, tak jeden nízký uděláš, ne?